Čau, já jsem Sam. Čau, já jsem Mati. A v tomhle videu si řekneme něco o sonografu, o základu používání ultrasonografie. Řekneme si, že máme nějaký sondy, jaký máme typy sond, trošičku jak to funguje. Potom si řekneme hlavně, jak tu sondu správně držet v ruce a jakým směrem ji nastavovat, aby potom, když nám dá nějaký doktor tu sondu do ruky na nějaký praxi nebo na stáži, tak aby by řekl, pojďte nahoru, vy půjdete nahoru, ale obraz půjde dolů. Takže abyste věděli, jak správně k tomu přistupovat. A potom si uděláme takový krátký praktický vyšetření nejčastějších míst, orgánů na těle, co bude. A na závěr? Na závěr si dáme challenge, já se samým budem na simulátoru hledat různý ornamenty a kdo to vyhraje, tak něco dostane. Takže úplně na začátek, teda když to vezmu, tak máme tady ten sonograf, máme tu obrazovku, máme tu ovládací pult a potom máme sondy jednotlivý. Bacha, tohle všechno je strašně drahý, takže často i v nemocnicích vám řeknou, jak se toho nedotýkáte, sestřičky nebo sanitáři nebo různý personál, ale když už jste poštěstělí a buď to jste tady v simulaci u nás na fakultě, anebo jste někde na oddělení, kde vám to doktor přímo jako svěří a řekne, teď můžete vyšetřovat, tak je to všechno strašně drahé, je potřeba o to pořádně pečovat. Takže to je jenom takový upozornění napřed, aby se s tím tak jako neházeli někde nebo na to. Je to mega náchylní na to, když to spadne na zem, tak se ty krystaly můžou rozbít. Takže zacházet s tím opatrně. Takže máme takhle sondu, která je konvexní, často se využívá hlavně u břicha, tak někdo jich říká je abdominální. Potom máme sondu lineární, která má vyšší frekvence, a ta má často menší hloubku toho obrazu. A co, k čemu to je, tak to je, když máme nějaký lezev pod koží, nějaký lipomy, gliomy, nebo něco, co se týče mezi podkožím až svalem, takže i když nám přišel někdo s rotátorovou manžetou utrhlou, tak jsme jeli hlavně touhle sondou. A pak máme sektorovou sondu, což je taková malá sonda poměrně, ale naopak má uší sektor a v tom sektoru jde hezky do hloubky, takže ta se využívá hlavně často třeba u hrudníku, anebo může se ještě využívat v protokolu FAST. Tak, co se týče teda základní orientace sondy v prostoru, tak máme takhle tu sondu, máme tu uší stranu a tu delší stranu. Ta delší strana, ta má většinou, nebo měla by mít nějaký označení, nějakou čárkou nebo barevný puntík, nebo nějaký flek. Občas se může stát, že to je vymizelý, že to třeba někdo už jako prodřel tam. Takže když si tam na sondu dáme gel, tak v tom případě se dá zorientovat takhle s obrazem tak, že si vezmeme prst, je to zase zafríznutý, a takhle popojedem po té sondě a vidíme, že tady nám něco začíná přeskakovat. Takže víme, že ta sonda patří takhle. Co se týče právě té projekce, je to jako kdyby ta sonda takhle koukala, takže tady máme takhle výřez nalevo, tady máme takhle výřez napravo. Když to potom dáme takhle na pacienta, tak se takhle můžeme zorientovat. Z anatomie, to je fakt dobrý si zopakovat, jinak mimochodem, anatomii, když děláte sono, protože občas zjistíte, jaký máte mezery. Tak tady vidíme hezky přímo pod tou sondou, když si uděláme průřez makiem takhle, transverzální, tak vidíme, že tady má nalevo játra. Teď mluvím ze svého pohledu, jo? Ne z anatomického. Tak z mýho pohledu vidím sondu, vidím nalevo obraz jater, nalevo vidím u pacientovi pravý játra, protože má jenom jedny, že jo, napravo. Tak, to je takhle transverzální rovina. Takže všechny orgány, co máme, můžeme zobrazovat ve třech rovinách. Takhle je transverzální řez, pak máme sagitální řez, to je to, že tu sondu dáme kraniokaudálně. Takže s tím odznáčkem míříme nahoru k hlavě a s tím místem, kde není odznáček, míříme kaudálně a takhle zobrazujeme. Co se týče například, když hledáme slezinu nebo hledáme játra, tak si musíme uvědomit, jak nám tam jdou žebra. A v tu chvíli nám jdou žebra na šikmo, takže furt máme ten sosáček nahoru a jenom takhle otáčíme na pacientovi pravý a na pacientovi levý žebra, takže takhle můžeme otáčet. Tak potom, když zobrazujeme, teda měli jsme transverzálně, sagitálně a frontálně ještě zobrazujeme,
Tak co se týče břišních orgánů, tak zobrazujeme buď to transtorakálně, že koukáme skrz žebra, tam potom vidíme takové temné artefakty, které nám hází, a nebo můžeme zobrazovat potom podél beder v místě, kde žebra už nejsou. Takže máme tyhle ty tři základní zobrazení. Základní pravidlo je vždycky, když držíme sondu, tak to držet tímto úchopem, kdy v podstatě děláme takhle očko, do toho dáme sondu a palec máme vždycky u té čárky a ta čárka vždycky míří od nás doleva, od pacienta doprava, pacientovo pravo. Tak. A potom ještě jsou takový hacky, že často tlačíme málo jako medici. Vždycky, když jsem byl teďkon na stáži a měl jsem sono v ruce, tak právě řekli, že tlačím málo. Takže v případě toho, že chceme zobrazit játra nebo srdce, subxifoidálně například, nebo kdekoliv jinde, tak se dá ta sonda držet ještě takto, že máme palec ze spoda a čtyři prsty ze zhora. Ono nám to potom umožňuje celou rukou těma čtyřmi prsty tlačit dolů a můžeme si takhle jenom zlepšovat to zobrazení a takhle můžeme projet celý oblouk. Takže to se týče zobrazení. Takže pravidlo jedna, vždycky nahoru, marker, a pravidlo dva, vždycky, když něco najdem, tak ve tří všech osách zobrazit. Dobrý je taky si uvědomit, že tu sondu nedržím jako křečovitě, ale že ji držím jako volně, že s ní můžu i různě kroutit, točit. Není to, že s tou sondou jedu v jedné poloze po tom lidském těle, ale můžu ji různě naklápět, to nám fakt to různě používají na to zobrazení, protože musíme jít třeba pod žebra v tom subxifoidální poloze. Že je důležité si uvědomit to, že když něco nevidíme hned z té polohy, tak to neznamená, že jsme ve špatné poloze, ale můžeme si tu sondu nějak jako naklopit a ano, strukturu vidíme. Přesně tak. A takže teď, když mi například lékař zadá úkol, abych našel játra, tak anatomicky si uvědomit, že játra jsou v pravý žeberní jámě, takže je to pod pravou plicí, je to tak jako od žebra 7 až 10, 12 až pod žeberní oblouk podle patologií. A takže začneme u játer subxifoidálně, tam si vyjedeme nahoru a potom podél pravého žeberního oblouku jdeme dolů a furt sledujeme ty játra. Takže tady víme, že jsou takhle játra. Potom, aby jsme měli trik a zobrazili si ty játra úplně celý, tak další podstatná věc, komunikujte s pacientem. Takže řeknu, nadechněte se zhluboka a zadržte dech. Tak, teď tou sondou zatlačím úplně nahoru a sjedu ty játra celý, vždycky v oba laloky. Tak, a když si všimnete těch pohybů, co dělám rukou, můžeš dýchat taky, aby tam někdo se neudusil. Už se to stalo jednou, že jedna babička takhle až omdlela. A tak když budete koukat na pohyby, tak ty pohyby můžou být buď to tak, že hejbu s celou sondou, anebo natáčím jenom tu sondu, ten směr pohybu té sondy, a podle toho vlastně sledujem. Takže to jsou všechny různý pohyby, co máte. Taky si uvědomit, že když jedu se sondou doleva doprava, nahoru dolů, co to dělá s mým obrazem. Takže až budete mít sono v ruce a budete mít možnost si s tím hodinu pohrát, tak určitě vyzkoušejte všechny tyhle ty pohyby. To samý podél žeber, když se kouknem, tak můžeme koukat buď to takhle, že koukáme skrz ty žebra a tím pádem tam máme artefakty, anebo můžeme sledovat mezi žebrama, že dáme celou sondu a tím pádem vidíme úplně nádherný čistý obraz. Tak. Dobrý je taky počítat s tím, že ten pacient teda dýchá, když mu neřekneme, aby přestal dýchat, takže ty struktury se tam trošku hejbou, třeba jako zejména ty játra, že nám na chvilku může třeba zmizet to, co jsme viděli předtím, tak chvilku se trváme v té poloze a zase se nám to objeví, nebo pacientovi řekneme teda, aby nedýchal a hluboce se nadechl a yes. To je tam viditelný. Tak jo, tak teď bychom si teda projeli asi ty jednotlivý orgány. Mm-hmm. Tak co se týče teda břicha, tak všechno je protokol. Takže já teď koncem byl právě 2 týdny na radiologii, na sonu, a oni mi tam právě říkali, že všechny ty protokoly, jak se to dělá, takhle, že jsou protokoly třeba na vyšetření břicha. Takže tam začneme takhle zase na játrech, projedeme si celý játra, takže takhle zase pod žeberní oblouk, řekneme, aby se nadechl, nadechni. Tak vezmeme si to pořádně, zatlačíme,
a jedeme takhle úplně od toho povrchu až dolů, vidíme tam ty temné hypoechogenní místa až anechogenní, to jsou tepny, žíly, v játrech to jsou primárně žíly, ano. A takhle to projedeme hezky. Tak, potom zase v té druhé rovině, když tam najdeme nějakou patologii nebo něco suspektního. Tak, potom když máme ty játra udělaný, tak zkusíme udělat játra a ledvinu zobrazení, což se dá udělat právě takže jdeme skrz žebra zobrazujeme a v podstatě koukáme pod játra, tam bychom měli najít ledvinu, ale tady máme problém, protože Maky ledvinu nemá. Vpravo. Takže si ji můžeme zobrazit pak vlevo. Ano. A bude pěkně velká, takže bude to viditelná. Super, no pravá, protože že jo. No. Jinak je dobrý se potom těch pacientů zeptat ještě, jestli byli už někdy na vyšetření na sonu. A nebo jestli byly na nějaký operaci, protože já jsem takhle třeba 5 minut hledal žlučník, který tam nebyl. To se mi taky stalo. Tak, tady rovnou hezky zase na ledvinu dáváme sondu hned takhle pod poslední žebro, nebo na hranici toho posledního žebra. Každý člověk je originál, někdo to bude mít vejš, někdo jinde trochu. A v případě, že ji nevidíme, tak je pomůcka si položit ruku až úplně na to lehátko a jít ze spoda, protože tím pádem eliminujeme všechny artefakty od střev. Takže tady máme ledvinu, zase si ji takhle můžeme hezky projet ve více zobrazeních. Tak, a co se týče sleziny, když už jsme tady hezky u ledviny, tak slezina je takhle, zase jdeme mezi někde do sedmého, jako mezi páté až sedmé mezi žebří, někde tam. A takhle, když už jsme v tom mezižebří, tak můžeme naklápět sondu. A někdo má trik, že si to chytne oběma rukama, že si to jednou rukou fixuje v tom mezižeberním prostoru a tou druhou to naklápí. Takže to jsou taky triky, jak se dá. Tak, a když máme takhle už játra, slezinu, obě ledviny, tak v tu chvíli potom můžeme hledat dál. Jo, takže záleží zase, s čím přichází pacient, ale můžeme tam najít pankreas, ale to je jak kdy, protože občas ty střeva tam přejdou a ty nám hodí ten artefakt, že nevidíme ani ten pankreas. Jako plyny, přes který neprojde ta frekvence prostě. Tak, anebo potom můžeme na prostatu kouknout a na močový měchýř, kdy koukáme nad os pubis, a naklopíme tu sondu takhle dolů, aby koukala přímo na močák, a když si takhle zobrazíme, tak tady vidíme nádherně celý močový měchýř a pod ním máme prostatu, tady tohleto tmavý. Zase ve dvou zobrazeních, takže to dáme ještě sagitálně. Tak tady vidíme močák, prostatu zas. Tam ta patologie je až ve chvíli, když se nám v rámci toho močového měchýře ta prostata vyklenuje, a ten močový měchýř vypadá jako most nad tou prostatou, pak je to patologie. Jo, na vyšetření by správně pacient měl přijít nevymočen, s plným močovým měchýřem. Ano, plný močák a prázdný střeva. Jo. To je úplně nejlepší na zobrazení. Pak se nejlíp zobrazuje. Takže tohle je takový úvod k tomu, co čekat od zobrazení břicha a jak vypadá to vyšetření. Ještě si můžeme ukázat čtyřdutinu subxifoidální. Tak. V konci se nám bere vlastně sondu tu sektorovou, která zobrazuje jakoby hlubší struktury v daném sektoru. Přepíná si sondu na přístroji. A tady vidíte, že mi to hezky svítí, takže mi to rovnou řekne, že to má svítit hezky na mě. Tak, teďko to zase dáme tady subxifoidálně. Tak, počkej, uděláme to takhle a nadechni. Tady máme hezkou čtyřdutinku. No blíž k sondě budou komory. Takže tady uvidíme, tady budeme mít tu pravou komoru, levou komoru, pravou síň, levou síň. Tak, to jo, anatomie je hustý.
Tak a tady vidíme dokonce i ty chlopně, jak se hýbou, a šlašinky, které s nima hýbou. Co se týče módu, tak máme takhle klasický normálně zobrazení, kdy používáme normálně ultrazvuk jenom k tomu, aby jsme si zobrazili ty struktury a jejich echogenitu, což znamená to, jak moc odráží nebo absorbují ten ultrazvuk. A potom máme taky Doppler, to jste určitě viděli, když měli na střední, jak jezdí záchranka k vám a od vás, jak se mění tady frekvence, tak to umí i tenhle ten ultrazvuk. A on v podstatě používá tyhle ty doplerovské zobrazení na to, aby viděl ten tok krve, jestli jde k vám nebo od vás, v jaký rychlosti. Často ho používají srdcaři a cévaři na vyloučení nějakých okluzí cévních anebo v rámci srdce regurgitace. Takže nám to takhle ukazuje. Barevně i Dopplera. Tak, jinak až budete takhle někde, tak určitě když vám někdo bude chtít ukázat to sono, tak si určitě nechte všechno ošahat, abyste si mohli zkusit všechny to nastavení toho přístroje, protože to je podle mě nejtěžší a zároveň nejsmutnější, že hodně doktorů umí dělat sono, ale bojí se si tam vůbec přenastavit jas a hrát si vůbec s tím přístrojem. Podle mě je to spíš taková jako úžasná hračka, se kterou si můžete hrát a objevovat vůbec, jak to funguje, a potom tím i zlepšit outcome těch vyšetření jednotlivých, no. Mm-hmm. Tak jo. Ještě něco bys dodal? Ne.